Jaké víno si dám, když mám za sebou brutální týden? Už 50. hovor, páteční. Dělám do 8 do večera. Všechno se podaří zlikvidovat, ale jsou úplně vyčerpaný a už nechci žádný další podnět. Johanniter totiž exceluje v jedné věci a to, že ničím nevyčuhuje. Netahá moji pozornost, je nádherně plný, kulatý, jeho chutě jsou provázané. Je to jako byste vzali Hibernal, což je extravertní víno, a udělali z něho introverta. Johanniter skoro nikdo nechce koupit. Nikdo si tuhle flašku nechce odvést jenom podle názvu. Protože to novošlechtěnec, nikdo to moc nezná. A když lidi Johanniter ochutnají, tak stejně jako já, tak často končí u toho, že ochutnanou láhev i dokončí. Krásně se pije a přitom není snadné popsat jako u Hibernalu. Ano, tam jsou ty krásné broskve, ten doprovod angreštu a meduňky. Ne, ne, ne. U Johanniteru taky si můžeme popisovat, že tu máme zelené ringle, fíky, nektarinky, meduňku, spoustu dalších zajímavých tónů a není jich málo. Ale co je opravdová kvalita Johanniteru, tak pro mě to, že tohle je víno, které mě vždycky uklidní. Není to další podnět, na který musím přemýšlet. Když chci, tak si tam najdu. Najdu si tam složitosti, ale ne, to víno mě s těma složitostma nezatěžuje. Ve vůni připomíná Rolandu šedou. Takový šeďákový základ a k tomu se přidává velmi neutrálně taková zelená ringle. Když trošičku více zahříváme, tak vyskočí fíky a taková chlebovinka. Takový čerstvý chlebový těsto. Chuti neskutečná plnost. Velmi rychle se dostaneme z 0 na 100 a drží tu rychlost hodně dlouho, intenzitu. Mám tam několik vln chutí, které jdou jedna za druhou. Na začátku máme takový kandovaný ananas. Přecházíme do liči, takové jahodové pecičky. A v závěru se přidává taková ananasová šlupka. Taková prostě drhnoucí, až fyzikální záležitost, kdy to cítím na jazyku. Jak je to takové zhrublé, příjemně fyzicky hrubé, to dělají taniny. Jaromírova škála, kyselost 5 z 10, rozhodně se nemusíte bát kyselin. Sladkost 4 z 10, máme tady nějaký zbytkový cukr, je schovaný za všemi těmi chutěmi i za tou kyselinkou. Mě nezavazí, i když je sucháč, tady nemám žádný problém, ale je tady nějaký lehký zbytkový cukr. Hořkost nám tu nastupuje v poslední pětině chuti a jde do takového červeného grepu. Pokročilost 4 z 10, tohle víno se dá prostě jenom užívat. A archiv, na ten zapomeňte. My sice víme, že zraje dobře, Johanniter krásně nazrává v archivu, ale mnoho nezíská a lepší je tady tahle krásná živost. Takže vypijte, dokud ho máte. Objednávejte na www.vinařstvimedek.cz. Na zdraví.